V Otrokovické besedě je otevřena městská kavárna. Festivalu gymnázií se zúčastnili školy z celé Moravy a koncert pro sdružení Šance pomůže nemocným dětem. Po náročných stavebních úpravách a rozsáhlé rekonstrukci zástupci města slavnostně otevřeli novou městskou kavárnu. Ta je umístěná v přízemí Otrokovické besedy a nabídne návštěvníkům vedle tradičního pohoštění také kulturní program. My jsme dnes zakončili další etapu zkultivování naší besedy. To je vlastně taková ta druhá etapa, kdy jsme zrealizovali nádhernou kavárnu, která samozřejmě bude velikým přínosem pro tuto budovu a vůbec pro občany našeho města. Očekáváme, že tady najdou místo pro setkávání ti, kteří chtějí spíše si posedět u kávy, u zákusku a prostě nějakým způsobem v takovém intimním prostředí prožít takové pěkné chvilky. Samozřejmě my nechceme, aby jenom byli tito klienti tady u nás zváni, ale chceme také pozvat ty, kteří mají vztah k umění. Budeme tady pravidelně pořádat výstavy fotografií, popřípadě výtvarných děl a máme tady také promítací plátno, takže to bude takové téma pro besedu, aby našlo prostor také pro menšinové žánry filmové a pravidelně zvali naše spoluobčany na promítání některých zajímavých filmů. Tak dneska jsme otevřeli městskou kavárnu v přízemí Otrokovické besedy, ale k projektu městské kavárny, který je dlouho očekávaný, já jsem moc rád, že jsme ho dokázali zrealizovat a spustit, se pojí i další projekty, které na něj přímo navazují a souvisí s ním, jako jsou nové sociální zařízení, které je tady hnedka v přízemí Otrokovické besedy. Zároveň s kavárnou jsme budovali taky prostory pro nové informační centrum, které bychom chtěli otevřít od ledna příštího roku. Nyní probíhají přípravné práce pro spuštění tohoto informačního centra, abychom věděli přesně, v jakém systému, v jakém režimu, s jakými zaměstnanci a jaké služby by to informační centrum mělo poskytovat občanům města Otrokovice a také návštěvníkům, turistům a občanům, obyvatelům jiných měst a regionů. Všichni máme na paměti, že před několika lety tady v přízemí Otrokovické besedy byl fast food, lidé jej navštěvovali a využívali a ta vůně nebo aroma z toho fast foodu se linula celou Otrokovickou besedou, což zase nebylo příjemné umělcům nebo všem návštěvníkům našeho kulturního domu. A my jsme hledali možnosti, alternativy, jak to všechno skloubit. A docela po nějakém čase jsme dokázali ve spolupráci s projektanty a odbornými firmami toto řešení najít. Vyprojektovat, schválit v kompetentních orgánech města Otrokovice a zrealizovat. Jsem velmi rád, že dneska je ten den, kdy to otvíráme a vybrali jsme si provozovatele, u kterého je předpoklad, že tuto kavárnu oživí a obyvatelé Otrokovic tady naleznou ten potřebný klid, kávu dobrou, palačinky, zákusky, dortíky a takovou tu pohodu a relax. Ta kavárna je určena nejenom pro střední generaci a starší spoluobčany, ale také pro rodiny s dětmi, pro maminky s dětmi, pro každého, kdo si prostě v tom dni najde čas, aby se chvilku zastavil. Je tady denní tisk, budou tady promítání, takže to všechno jsme na začátku a my pevně věříme, že provoz té kavárny nám dá zapravdu v tom, že takové zařízení tady bylo potřeba, aby vybudovalo město Otrokovice ve svém zařízení a dokázalo jej prostřednictvím externího odborníka provozovat. A závěrem bych chtěl říct k tomu celému projektu interiéru Otrokovické besedy, že tento projekt počítal nejenom s vybudováním kavárny a informačního centra, ale také sociálního zařízení, nové podlahy, nových podhledů, nového osvětlení, kompletně protipožárně zabezpečené a na toto jsme vynaložili částku někde ke 3 milionům korun. Tyto peníze vnímáme jako velmi dobře vynaložené. Máte v plánu i rozšíření kavárny o letní zahrádku? Co se týče rozšíření kavárny o letní zahrádku, tyto plány samozřejmě máme, chceme ji zrealizovat. Bude to narážet na povolení, protože je to externí prostor venkovní na náměstí, takže budeme muset získat řadu povolení, ale naším plánem je v první řadě otevřít kavárnu, která dnešním dnem otevřena je. Paralelně s tím pracovat na tom, aby jsme dokázali v nějaké variantě, dneska nevíme ještě v jaké variantě, protože chceme s provozovatelem kavárny na toto téma diskutovat. Ve spolupráci s novým podnájemcem městské kavárny v Otrokovicích se chystáme na podzim vyzkoušet například promítání filmů v kinokavárně a to v různých žánrech. Může to být i třeba nějaký program art náročnějších filmů nebo třeba filmů spíše odpočinkových. Dále potom se nabízí možnost zde v kavárně uspořádat nějaké večery alternativní hudební scény, nějakých folkových hostů a tak dále. No a v neposlední řadě také to mohou být zajímavé přednášky. Doufám, že si všechny tyto akce, které postupně budeme nabízet našim
návštěvníkům, že si najdou své adresáty. Přínos vidím v tom, že v krásných prostorách Otrokovické besedy chybělo zařízení typu kavárny, občerstvení, které zde ve spolupráci města bylo vybudováno v krásných prostorách Otrokovické besedy. Proto bych chtěl všechny občany Otrokovic pozvat na tuto, do těchto prostor, kde se konají veškeré kulturní akce, vystoupení, výstavy. Už 44. ročník festivalu gymnaziálních souborů se uskutečnil v Otrokovické besedě. Studenti z celé Moravy sem přijeli představit svá pěvecká, taneční či herecká vystoupení. Hlavní hostitel Otrokovické gymnázium se například prezentovalo hudebním pěveckým souborem. V této chvíli začal 44. ročník festivalu gymnaziálních souborů, čili obrovská tradice. Notabene v 60. roce výročí založení školy, takže se to krásně snoubí. A já, když jsem zahajoval festival, tak jsem říkal, letos je to vlastně rok, kdy máme spoustu takových jakoby větších výročí, protože 60 let školy, 56 let založení gymnaziálního souboru Variace, 46 let sboru pěveckého a 44. ročník festivalu, takže si myslím, že je krásný. Já se těším, aleluja, aleluja, aleluja. Zatřehejte, pojedeme do daleka, počájem nezabít. Lidé jaksi na škole už to přijali za své, my jsme navazovali na tradici, kterou festival měl, kterou založil Ivan Minář, bývalý ředitel nedávno zesnulý gymnázia Otrokovice, takže musím říct, že samozřejmě už to jaksi pracuje tak, jak má, leč na těch školách ubývá těchto souborů, protože přece jen zájmová činnost postupně umírá a to víme. Stůjte při mně všichni svatí, počárem nezaví, ať tam cent jako dolar platí, počárem nezaví. Nejistota sloma duší mou, jestli pak tam hezký holky jsou. Když se podíváte na školy, které se tu zúčastňují, tak zjistíte, že jsou to stále stejné. Že sem tam někdo odpadne, ale v podstatě nikdo nepřibývá. Takže samozřejmě opravdu to je o tom, že ty školy si tu tradici hýčkají, drží a přitahují ty děti k té zájmové činnosti. Závěrem bych chtěl samozřejmě poděkovat městu Otrokovice, které každoročně nám vypomůže finančně, protože to je samozřejmě opravdu složitá náročná akce, a nepochybně Otrokovické besedě, která nám vždycky propůjčuje prostory a umožňuje ten festival uspořádat. Kinematovlak, filmové projekce, dopoledne s Helen Doron i například Den otevřených dveří v městské televizi Otrokovice. Tak bude vypadat doprovodný program, který se v Otrokovicích uskuteční v rámci 53. ročníku Zlín Film Festivalu. Na úvodní tiskové konferenci představili letošní program jak samotní organizátoři, tak i vedení Zlína a Otrokovic. Festival začíná 27. května. Letošní festival připravil pro návštěvníky několik novinek. Jednou z nich je znovu zařazení studentských filmů, které bude oficiální součástí programu festivalu a bude to vlastně mezinárodní soutěž studentských filmů Zlínský pes. Druhou novinkou potom je sekce, která se jmenuje Tisíc a jedna noc,
A jak název napovídá, tak je to sekce věnovaná pohádkám. My se tady snažíme o takový dlouhodobý projekt, který letos premiérově vlastně nastartujeme pohádkami Hanse Christiana Andersena, protože tím vhodně doplníme dny dánské kinematografie. A diváci budou mít možnost vidět různé adaptace pohádek Hanse Christiana Andersena z celého světa a nebudou to jenom pohádky pro děti, ale budou to pohádky i pro dospělé. No a poslední novinkou je sekce Young Stars a tady opět název napovídá, že bychom chtěli mladým divákům a vůbec všem divákům ukázat začínající herecké hvězdy. Tak jako jsme kdysi nastolili tento trend v tom, že jsme přivezli třeba Dakota, Blue Richards a další, ze kterých se potom stali vlastně významní hollywoodští herci, tak letos chceme také tohle navázat a přivítáme tady mimo jiné například švýcarského herce Maxe Hubachera, který je vlastně shooting star z roku 2012 a potom to bude dánský herec Siron Melville, který bude opět představitelem vlastně dánské kinematografie a zástupcem této sekce Young Stars. Zlínský filmový festival samozřejmě má svoji historii. My se snažíme už dlouhodobě podporovat tento festival, samozřejmě v rámci možností, které máme. No a dá se říci, že bych řekl, jak by to vnímání toho festivalu akceleruje, protože zdá se mi, že tou dobou, kdy mám možnost to sledovat, je stále více a více doprovodných akcí. Řekl bych, že i ta participace dětí a učitelů třeba na výběru těch filmů je hodně důležitá, protože oni mají pocit autorství, že můžou procesy do toho promluvit a potom ta setkání s herci, popřípadě s režiséry, tak je ohromná záležitost, ale to jsou už přímo jakoby filmy, které se promítají a děti velmi intenzivně vnímají i ty doprovodné akce. Letošní cenu za tvůrčí přínos ve tvorbě pro děti a mládež získá herečka, komička Jitka Molavcová, která bude oceněna na závěrečném gala večeru a přijede sem do provodu Jiřího Suchého, který bude dělat garde, takže to bude zajímavá návštěva. A ještě musím říct, že do Zlína přicestují vlakem, takže to i pro diváky, kteří pojedou vlakem, tak to bude možná zajímavé. No a potom bych chtěla říct, že takovou významnou osobností bude Marek Eben a Sandra Nováková, kteří získají vlastně kachly na chodníku slávy dětských hvězd, kterou Zlínský festival uděluje společně s nadací Kapka naděje. Netradiční odpoledne uspořádali pedagogové a žáci v základní škole Mánesova. Před naplněnou tělocvičnou prezentovali své jazykové znalosti formou písní či dramatických scének. Ti menší se soustředili především na základní fráze. Starší žáci pak mnohé rodiče udivovali znalostmi i dvou světových jazyků. Tradičně se blíží konec školního roku, takže vždycky se s něčím předvedeme. My to míváme rozdělené tak, že jednou za dva roky máme akademii, takovou tu velkou celoškolní, kterou máme v Otrokovické besedě a v tom mezidobí máme tady tu menší komornější akci tady u nás ve škole, což je jazykové odpoledne, protože učíme angličtinu od první třídy, učíme šesťáky, ruštinu, nabízíme i francouzštinu, o tu moc zájem není, ale o ruštinu obrovský, no a samozřejmě němčina. Takže se předvádíme s tím, co se žáci v těch, nejen v angličtině, ale v těch dalších jazycích naučili. No tak samozřejmě přípravy velké, každé děcko se těší na to, že bude vystupovat, zvláště to mladší, protože oni tím docela žijí a tak ty nejmladší vystupují s anglickým jazykem, hrozně se na to těšili, sami vidíte, že jsou úplně rozesmátí, rozechvělí a hlavně vědí, že přijdou rodiče se na ně podívat. No a ti starší, ti vystupují v německém jazyce a v ruském, takže tam je to zase trošičku už něco jiného, ale práci to samozřejmě dá.
Zazněla tady písnička rusko, anglická dokonce. Dokáží děti už přepínat mezi jednotlivými jazyky a zároveň češtinou? Na tom druhém stupni ty děcka už si to pomaličku uvědomují. Ze začátku třeba, když se učí anglicky a německy, tak chviličku se jim to plete, ale záhy se to vyrovná a prostě už jedou ten svůj jazyk, který zrovna se vyučuje. No tak samozřejmě záleží na tom, kdo si vybere. Dřív to bylo jazyk volitelný, anebo dřív jsme byli jazyková škola, takže většinou měli ty dva jazyky cizí. A teď taky nám vycházejí žáci, kteří hovoří dvěmi jazyky, no hovoří samozřejmě, mají ty základy a pak je už potom rozvíjejí někde na té střední nebo vysoké škole. Jedna pozvánka nyní míří k obyvatelům města, kteří by rádi pomohli dětem s rakovinou krve. V Otrokovické besedě se totiž uskuteční charitativní koncert pro sdružení Šance, které se stará právě o onkologicky nemocné děti. Výtěžek z akce jim pomůže překonávat náročné období léčby. Letošní ročník koncertu, stejně jako předchozí pod heslem Děti dětem, pro vás je jediná myšlenka – ukázat, co umí zdravé děti z Otrokovic a Zlína a tím, co se naučili pomáhat svým nemocným kamarádům v Olomouci. Záštitu nad projektem převzali hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák a starosta města Otrokovice Jaroslav Budek. Diváci budou moci zhlédnout pěvecká, hudební, sportovní, taneční a dramatická vystoupení žáků škol základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, Mánesova, praktické speciální, umělecké. Dále nám účinkují klienti Naděje, orientální tance z Otrokovické besedy, děti z Dětského domova Děti a mládeže Sluníčko, gymnázia Otrokovice, sportovního klubu ve Zlíně a té je Jiskra Otrokovice. V předsálí se uskuteční prodej výrobků klientů Naděje, malých pacientů z fakultní nemocnice Olomouc a také zdobení perníčku. Novinkou letošního ročníku bude tombola s okamžitou výhrou. Diváci přispějí svým dobrovolným vstupným na onkologicky a hematologicky nemocné děti, kterým při jejich cestě za zdravím pomáhá Sdružení Šance. Částka bude v závěru projektu předána jeho zástupcům společně s finančními dary sponzorů. Posláním Sdružení Šance je humanizovat náročnou protinádorovou léčbu dětí a usnadňovat jejich návrat do běžného života. Takže vás srdečně zvu. A na závěr se podíváme na krajský atletický přebor. Při něm se na atletickém stadionu na Štěrkovišti utkali malí závodníci v několika kategoriích. Na jejich výkonech ale bylo poznat, že je atletika baví. A tento všestranný sport se mezi dětmi stává stále oblíbenějším. Soutěžíme tady celkem v šesti kategoriích. Atletická školka, to jsou děti 7 let a mladší. Starší přípravka, to je ročníky narození 2002-2003. A mladší přípravka, ročníky 2004-2005, samozřejmě zvlášť kluci, zvlášť dívky. Soutěží se v atletických disciplínách skok daleký, hod míčkem nebo raketkou a dneska máme na programu střední tratě pro tuhle kategorii, takže mladší běží 200 metrů a starší běží 300. Na závěr by měly být štafety, takže 4x50 metrů. Je to zároveň první kolo soutěže družstev krajského přeboru přípravek v atletice. Je tady celkem zhruba asi 120 nebo 130 dětí z 6 oddílů. Bohužel chybí AK Zlín, takže nevím, jestli nemají mládež v oddíle. Nejvíc zastoupená kategorie je ta mladší přípravka, kde teda je v každé kategorii přes 30 dětí. Tradiční otázka týkající se otrokovické atletiky. Daří se rozšiřovat základnu? Já si myslím, že tak jak poslední dobou jsme se vždycky bavili, že nám přibývají děti. Máme vlastně v Otrokovicích dva oddíly. Ty mladší děti jsou pod Sluníčkem, DDM Sluníčko, a starší děti potom přichází do atletického oddílu. Děti máme v současné době, bych řekl, dostatek. Uvidíme, co z toho vyroste dál. No. Přesto pokud by měli děti zájem, nebo rodiče zájem dát děti na atletiku, co pro to musí udělat? No, přivez ty děti a pokud to dítě má 10 let a více, tak jsem na stadion přes léto a pokud je mladší, tak se informovat na Baťovské základně Sluníčka,